Ve dnech 2. až 4. června se stalo město Vsetín dějištěm mezinárodních sportovních závodů mládeže pro žáky ročníků narození 2007 a mladší. Závodu se zúčastnili sportovci ze 3 partnerských měst Vsetína, Staré Lubovně a polského Nového Soče. Závody se skládaly ze 3 sportovních odvětví. V pátek odstartovala atletická část v areálu základní školy Trávníky. Všechny disciplíny kategorie dívek ovládly vsetínské atletky. Sprint na 60 metrů vyhrála s časem 8,60 sekundy Lucie Juchelková. Osmistovku zaběhla nejrychleji Viktorie Polanská. Ve skoku vysokém dominovala výkonem 145 cm Eva Bělovová. Ve skoku dalekém byla nejlepším výkonem 440 cm Iva Pipková a ve vrhu koulí výkonem rovných 9 metrů Barbara Tilšerová. V chlapecké části triumfovali ze Vsetína Maxim Kalabus ze 180 cm ve skoku vysokém a Lukáš Martínek za 535 cm ve skoku dalekém. Ve sprintu na 60 metrů brali Jiří Koňařík a David Kročil časem 7,60 sekundy schodně druhé místo. Ve vrhu koulí pak Jaroslav Matoška výkonem 11,5 metru vybojoval rovněž stříbrný post. V součtu všech výsledků si atletickou část závodu podmanili sportovci ze Vsetína, následování Novým Sočem a Starou Lubovňou.